Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení posluchači. Dnes máme 16.7.2021, pátek. A já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejprve si dáme úvodník, poté přejdeme na svodku od Boženy Whitingerové a nakonec si dáme článek z Echa 24, který se týká Kuby. Takže nejdříve úvodníček, který jsem slíbila. Zatímco Frau Merkel v USA probírala s Bidenem strategii ohledně Ruska a Ukrajiny ve věci Nord Stream 2, neboli jak nakrmit vlka tak, aby ovce zůstala celá a vztahy mezi Německem a USA neskonaly na úbytě, ono je to vždycky něco za něco, že? Ale končící Merklová již nebude psát budoucnost Německa svýma rukama špinavými od krve žen a mužů, kteří zaplatili za její Wir schaffen das krví a potupením. Na přetřes se dostalo samozřejmě i klima. V době návštěvy Merklové došlo v Německu ke katastrofálním záplavám nedozírných škod, stovky obětí a zatím nevyčíslené ztráty na budovách a majetku. Vše prý v rámci globálního oteplování, které tak nahrává klimafanatikům. A když jsme u tématu klima, nikdy jsem nezaznamenala, že by Merklová apelovala na ukončení rabování a ničení amazonských pralesů, které, jak víme již z učebnic základní školy, fungují nejen jako plíce planety, ale také jako její ochlazovač. Tempo, jakým americké korporace naprosto bezprecedentně v Jižní Americe ničí pralesy, je fatální. Fatální pro celou planetu i pro Evropu, jak jsme si mohli ověřit i u nás, nejen na Jižní Moravě. V Německu si to právě nyní také mohutně ověřují záplavami a erozí, jež za našich časů nemají obdoby. Zdali pak tímto argumentem lobovala Frau Merkel u Bidena za ukončení drancování Amazonie v rámci zlepšení klima? Předvídavost ale v kapitalismu je neznámý pojem. Plánování se bere jako jakýsi socialistický přežitek. Platí jen urvi, co můžeš. Na čem se tedy shodli Biden a Merklová? To jsou sankce a pojmy anexe Krymu. Floskule, které si točí stále dokola jako kolokolo mlýnský. Pokrytectví a vyhrožování, to je to, co je spojuje. Žádní politici, ale zločinci to jsou, které budoucí generace proklejí. A ještě krátce k hymně SPD, která byla představena včera na Letné. Pro Svobodné rádio nebyla žádné novum. Hymnu jsme znali, neboť nám ji před časem Tomio Okamura předvedl a my jsme museli dělat, že ji neznáme. Je opravdu velmi povedená a letí po internetu, protože si ji lidé přeposílejí. Konečně něco pěkného a vlasteneckého, o co je zájem. Mohli jsme konec konců vidět na Zlatém Slavíkovi, který byl raději zrušen, jen aby nevyhrála skupina Ortel se svou pronárodní tvorbou, jaký je zájem o vlasteneckou píseň. Reakce z deníku N, Seznamu a dalších slouhů Deep State a jeho pudlíků je typická. Zvracení novinářské spodiny s jediným cílem hanit všechny, kteří mají jiné názory než jejich páničci. Tyto hyeny bez vkusu a slušnosti najdou vždycky v uvozovkách něco, čím se zavděčí stejným blbům, jako jsou oni. Představte si tu hrůzu všech, kteří se již viděli na vládnoucích postech a nyní toto. Hymna SPD, strany, která jim může vytřít zrak, záleží jenom na nás. A nyní tu máme opravdovou chuťovku. Je z Echo 24. Chystá se diskriminace netestovaných dětí ve třídách, v roušce, na jídlo a záchod odděleně.
S návratem do školních lavic v září čeká na děti opět i tvrdý režim povinného testování. Vzhledem k tomu, že očkování proti covidu je nyní možné až od 12 let a mezi nejnižší věkovou skupinou o něj není příliš zájem, většina žáků nebude mít na výběr a testům se nevyhne. Pokud by však děti nebo jejich rodiče testování odmítali, připravil již rezort Adama Vojtěcha plán jejich znevýhodnění. Neotestované nebo neočkované děti budou muset být ve třídách v roušce či respirátoru. Podle vládních plánů by navíc měly svačit nebo obědvat v oddělených místnostech separovaně, by navíc měly chodit i na toaletu. Zda vláda plánuje školy v případě špatné epidemické situace na podzim znovu zavírat, rezort nezdělil. Ve všech školách budou provedeny testy 3 dny na začátku září, hned ve středu 1. září, poté v pondělí 6. září a ve čtvrtek 9. září. Podle výsledků prvních dvou se rozhodne, jestli v daném okrese bude testování pokračovat i dál. Rezort zdravotnictví však už nyní počítá s tím, že děti, jejichž rodiče povinné testování odmítnou, budou muset strpět odlišné zacházení. V lavicích při výuce budou muset mít nasazenou roušku nebo respirátor a školy by navíc měly zajistit místnost, kde by se děti odděleně stravovaly. Stejně tak by netestovaní žáci měli mít samostatnou toaletu, alespoň tak zní plán, který Vojtěch spolu s ministrem školství Robertem Plagou představili poslancům. Záměrem je screeningové testování ve školách zavést jako povinné. Školy budou mít mimořádným opatřením ministerstva zdravotnictví nařízeno zajistit provedení uvedeného testování ve stanovené frekvenci a stanoveným způsobem. Děti a žáci budou mít nařízeno se podrobit buď tomuto testování nebo přísnějším hygienickým opatřením, jinak jim nebude školou umožněna osobní přítomnost na vzdělávání. Uvádí se doslova v materiálech, které školy již obdržely. Vzhledem k tomu, že se jedná o nucenou separaci některých dětí, může jim to ve školním kolektivu uškodit. Na dotaz, zda lze opatření v této podobě vůbec provést, ministerstvo zdravotnictví nějak nereagovalo. Stejně tak není jasné, jak by školy měly logisticky vyřešit oddělené toalety pro netestované. Vojtěchův rezort neodpověděl ani na dotaz, jak budou vyřešeny předměty, jako je tělocvik, kde jsou děti spolu v úzkém kontaktu a bez roušek. Ruce pryč od toho zatím dává i rezort školství. Jeho šéf Robert Plaga naopak vše nechává na ministerstvu zdravotnictví, které o protiepidemických opatřeních nejen ve školách rozhoduje. Pan ministr Plaga chce od ministerstva zdravotnictví nejpozději do konce července znát informace o režimových opatřeních, která ministerstvo plánuje ve školách zavést od září, sdělila deníku Echo 24 mluvčí ministerstva školství Aneta Lednová. To by se mělo týkat například právě toho, od kdy by bylo nutné, aby roušky nosili plošně všichni žáci. Mluvčí zároveň uvedla, že pokud bude Vojtěch po školách chtít testování žáků i po září, je nutné, aby se nejpozději do přelomu července a srpna uvedly požadavky pro správu státních hmotných rezerv k vypsání dalšího výběrového řízení na dodavatele testů. Stejně jako v uplynulém školním roce se počítá s tím, že půjde o levnější testy antigenní, jejíž výsledek je sice rychlejší, ovšem méně přesný, než je tomu u PCR testů. Vojtěch přesto tvrdí, že bude požadovat, aby testy byly co nejkvalitnější, s přesností až 80%. Opozice využívání antigenních testů ve školách kritizuje a usiluje o PCR testování. Pirátská
poslankyně Olga Richterová například uvedla, že vláda se ani nesnažila udělat analýzu, zda na takové testování mají laboratoře kapacitu. Nemůžeme veškeré kapacity PCR vyblokovat pouze pro školy. Je možné, že od září bude více nakažených, tím pádem větší počet trasovaných a testovaných, pro které budeme potřebovat PCR testy. U antigenních testů se nemusí řešit logistika a personál, uvedl k tomu Vojtěch. Školy tak sice budou využívat testování metodou PCR, pokud si jej ale podobně jako před prázdninami zajistí sami. Kolik peněz od státu by následně za PCR testy mohly dostat, zatím není jasné. A ono tady jde hlavně o peníze, protože vždycky děti byly nemocné a s tím se musí počítat. Ale to testování, to je přeci zlatý důl pro někoho a proto se děti musí testovat, i kdyby na chleba nebylo. V další části se podíváme na svodku od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 15.7.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Proč je v USA nejvyšší inflace za posledních 13 let a jak dlouho tato situace potrvá? Ekonomika má ještě hodně daleko k uzdravení, ačkoliv proces v tomto směru probíhá. USA přesunuli do východní Evropy tisíce vojáků a kusů bojové techniky, informovalo o tom Evropské velení ozbrojených sil USA. Dobývají Sevastopol, vstupují do Jalty, generál SBU informoval o tom, jak NATO může v uvozovkách vrátit Krym Ukrajině. Aliance by dokázala pomoct Ukrajině dobít zpět Krym, ale pouhá společná cvičení a různé summity na to opravdu nestačí, myslí si Vovk. Svět čeká nová vlna pandemie, prohlašují ve WHO, nyní se nacházíme v rané fázi třetí vlny. Doněcká armáda pokračuje v trestání nepřítele. Armáda Doněcké republiky vede efektivní odvetnou palbu. Zelenský zavedl nové vyznamenání. Podoba vyznamenání bude potvrzena podle výsledků celoukrajinské soutěže. Ponese název Národní legenda Ukrajiny. Incident se střelbou údajných Čečenců má neočekávané rozuzlení. Byla zjištěna totožnost střelce, jedná se o Ukrajince, který konvertoval k islámu. Problém je mnohem hlubší, co podnikne Rusko ohledně incidentu s bitím ruského chlapce v Kyrgyzii. Ruští politici hledají a navrhují řešení otázky v tomto konkrétním případě, ale také v obecné rovině. Neočekávaný obrat. Ukrajinský novinář Jurij Tkačov je šokován reakcí lidí na Avakovův odchod. Co blbnete lidi? Propadli jste nějaké mazané formě štokholmského syndromu, což je láska k vězniteli? Avakov je jeden z hlavních účastníků státního převratu v roce 2014. Jeden z podněcovatelů války v Donbasu, hrobař policejního systému na Ukrajině, kurátor pouličního teroru, přisluhovač Ameriky, lhář a pokrytec, jediné, s čím je možné v souvislosti s jeho odchodem z funkce ministra vnitra nesouhlasit, je, že svou funkci opouští živý, bohatý a na svobodě, nikoli tak, jak by si zasloužil. Armáda Luganské republiky přesnými údery likviduje ukrajinské útočníky. Důležitý krok v integračních procesech v Lugansku se konala historická událost. Integrační fórum je důležitý historický a morální moment, ke kterému jsme dlouho směřovali. Hlas Donbasu bude vyslyšen. Návrat k Sovětskému svazu, levicové směřování Ruska a kdo tomu stojí v cestě. Byl zveřejněn zajímavý analytický materiál o tom, že více než liberální pravice levicovému vývoji brání nekonstruktivní část levice, která není ochotna přiznat skutečnost, kategoricky odmítá uznat současnou moc a reálie současného života,
požadují nereálné okamžité a prudké zvýšení kvality života a změnu politiky státu v podobě státního převratu, revoluce a obnovy Sovětského svazu. Ti, kdo bojují za bývalý a budoucí Sovětský svaz, jsou nepřátelé dnešního Ruska. Rusko a Bělorusko chystají útok na společné nepřátele. Už čtvrté Lukašenkovo setkání s Putinem ukazuje, že po době Lukašenkova lavírování mezi Západem a Ruskem došlo k definitivnímu a jasnému příklonu k Moskvě. Co dusí Rusko? Masivní odliv kapitálu z Ruska odchází v průměru 70 miliard dolarů ročně. Supertajný projekt. Jak na rozkaz Stalina zachraňovali Moskvu před jaderným úderem? Zbavit národ historické paměti jednou provždy není možné. Vyplývají na povrch další a další podrobnosti odporného spiknutí nejvyšších polských představitelů proti Bělorusku. Ukrajina požaduje kompenzace i za turecký proud. Ukrajina musí jednat s Evropskou unií o kompenzacích ztrát v důsledku snížení objemu tranzitu. Zacharová komentovala to, co USA nechali po sobě v Afghánistánu. Spojené státy evakuují ze země Afgánce, kteří s nimi jako s okupační mocností spolupracovali. A už je to tady, máme tu sakrální oběť, na Kubě zahynul demonstrant. Scénář barevných revolucí se nemění. Rostrut upřesnil pravidla propouštění neočkovaných pracovníků. Zaměstnavatel má právo propustit neočkovaného pracovníka bez zachování mzdy i v případě práce z domova. V Řecku vyzvali Kyjev, aby zanechali svých trapných avantýr ohledně Krymu, spojených s pořádáním jakéhosi mezinárodního summitu Krymská platforma. Současná ukrajinská politická moc a její elity jsou rukojmími a oběťmi americké hegemonie. Letectvo globálního úderu USA bylo vysláno k ruským hranicím. Zastavili je stíhačky ruského letectva k narušení státní hranice Ruské federace, nedostali příležitost. Americký důstojník prohlásil, že Ukrajina se nachází v nebezpečném a krajně obtížném postavení. Spojenci dnes neprojevují příliš mnoho ochoty podpořit Ukrajinu, prohlásil. Ruští plavci chystající se na olympiádu byli diskvalifikováni kvůli porušení antidopingových pravidel, informovala o tom tisková služba Mezinárodní plavecké federace FINA. Na Ukrajině zničili desítky tisíc dávek vakcíny Pfizer. Vakcína se dostává do skladů bez speciálních kontejnerů a bez chlazení. Nejvyšší rada schválila Avakovovo odstoupení. Předevčírem ukrajinský ministr vnitra napsal žádost o odvolání na vlastní přání. Koronavirus v Rusku. Nový smutný rekord v počtu úmrtí. Celkový počet zemřelých v souvislosti s COVID-19 přesáhl v Rusku už 146 tisíc, což je 1 promile obyvatelstva. Pro srovnání, počet zemřelých s koronavirem v České republice představuje 2,8 promile. Strašlivé záplavy v Německu a Belgii. Počty obětí stoupají, desítky lidí jsou pohřešovány. Kreml odpověděl na otázku, zdali budou v Rusku k dispozici zahraniční vakcíny. Prozatím se s tím nepočítá. V Rusku jsou distribuovány 4 domácí vakcíny, takže je z čeho vybírat. K dovozu ze zahraničí by se sáhlo jen v případě, kdyby vázly dodávky domácích vakcín. Na Ukrajině je nejhorší situace v Evropě s chudobou. UNICEF zjistil, že na Ukrajině 10 milionů lidí musí kvůli své finanční situaci omezovat výdaje na potraviny. Akutní nedostatek potravin, tedy jiný název pro hlad, má 1,1 milionu Ukrajinců. Ukrajinský kapitán byl zatčen v Turecku za pašování drog. Spolu s kapitánem byli zatčeni i 3 jeho spolupachatelé, rovněž Ukrajinci. V
centru ukrajinského Dněpropetrovska se málem utopila mladá žena poté, co se propadla i schodníkem do kaluže v místě havárie vody. Hloubka kaverny byla po ramena. Ženu zachránilo, že se stačila chytit sloupku s dopravní značkou. V centru Bukurešti nouzově přistál vrtulník americké armády, srazil přitom sloupy veřejného osvětlení, američtí vojáci a rumunská policie zahájili vyšetřování události. Prezident Brazílie musí být akutně operován s neprůchodností střev, jeho problémy začaly nezvladatelným škytáním. Prudký liák v Moskvě, zaplaveno bylo letiště Šeremetěvu. V poslední době kolísá počasí mezi dvěma extrémy, nesnesitelnými vedry a prudkými bouřkami provázenými silným větrem. Ruská celnice odhalila pašovanou ropu v hodnotě 2 miliard rublů. Zjištěn byl nezákonný převoz 80 tisíc tun ropy na Ukrajinu. Evropská komise se chystá soudit Polsko a Maďarsko za boj s propagací sexuálních úchylek a jejich nositelů. Nejvyšší představitel Doněcké republiky, každý den ukrajinská armáda střílí na ruské občany, prohlásil to na fóru v Doněcku za přítomnosti ruských poslanců. Zemřel známý rokový hudebník a herec Piotr Mamonov. 70-letému hudebníkovi byl diagnostikován koronavirus. Po zastavení činnosti médií, omezení přístupu k internetu a zapojení armády, Lukašenko podepsal zákon o výjimečném stavu. Poslanec ruské státní dumy navrhl, aby byli obyvatelé v Doněcké republice registrováni stejným způsobem jako v Rusku. Počet plnoprávných ruských občanů žijících v Doněcké a Luganské republice by se měl minimálně zdvojnásobit. Nepřítel utrpěl ztráty, na pozicích ukrajinské armády dochází k výbuchům, armáda Doněcké republiky pokračuje v intenzivní odvetné palbě. Recept na katastrofu. Čtenáři listu The Wall Street Journal se vyjádřili k problémům v americké armádě a k případné válce s Ruskem. Rozpočet americké armády je 3x větší než u čínské armády a dokonce 15x vyšší než u ruské. V USA je mnoho hladovějících dětí a dětí bez domova, ale vojenské zakázky mají přednost, aby dodavatelé zbraní mohli nadále bohatnout, typicky americké. Rozhořčila se jedna z čtenářek. Vrchol cynismu ve státní dumě zareagovali na prohlášení Bílého domu o Kubě. Jennifer Psaki prohlásila, že USA mají v úmyslu korigovat politiku vůči Kubě podle průběhu tamních událostí. Kubánské úřady splnily požadavky protestujících, informují o tom BBC News. Déšť v poušti. Sjednocené arabské emiráty testují technologii umělého vyvolávání srážek. WHO učinila podivné prohlášení o koronaviru. Příliš brzy byla vyloučena možnost, že se koronavirus rozšířil z laboratoře v čínském Wuhanu. O nějakých právech nemůže být řeč. Soud uznal totální ukrajinizaci za uvozovkách ústavní. Ukrajinský jazyk je nezbytnou podmínkou státnosti Ukrajiny a její celistvosti, myslí si v ukrajinském ústavním soudu. Šojgu přikázal vojákům, aby nastudovali článek Vladimíra Putina o Ukrajině. Článek byl zařazen na seznam povinných témat ve vojenské politické přípravě. Ruské letectvo v Sýrii bylo posláno do vzduchu, aby likvidovalo síly nepřítele. Strana Jednotné Rusko je připravena přijmout do svých řad Denise Pušilina. Ten už dříve prohlásil, že se chystá do této strany vstoupit. Na Ukrajině hromadně odstavují energetické bloky tepelných elektráren kvůli nedostatku uhlí. Odstávky jsou využívány pro jejich údržbu a opravy. Na Ukrajině obvinili Rusko z ostřelování v uvozovkách New Yorku, dříve Novgorodskoje. Šéf okupační správy Ukrajinou ovládané části Doněcké republiky Pavel Kirilenko tvrdí, že ostřelování je dílo rukou ruských okupantů.
Český premiér slíbil, že v uvozovkách zítra řekne pravdu. Patrně to myslel, jako že pronese nějaké závažné prohlášení, ale uživatelé sociálních sítí si to vyložili tak, že se premiér rozhodl jít do sebe a poprvé v životě pronést pravdivý výrok. Na ministerstvu vnitra Ukrajiny zveřejnili důvod odstoupení ministra Avakova. Požádal ho o to prezident Zelenský. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky, která čerpá ze zdroje Ruskaja Vesna, a my se posuneme dále. V další části se podíváme na portál pokec24.cz, kde vyšel 15.7.2021 článek Alexandra Rogerse s názvem Číňané rozbíjejí fantazie USA o převratu na Kubě. Úvodem, jak nás informují zpravodajské agentury, na Kubě začaly masivní protivládní demonstrace. Celkem několik tisíc demonstrantů po celém ostrově, kteří požadovali zrušení pandemických omezení a také měli politické požadavky na svobodu a demokracii. USA téměř okamžitě vyzvaly nepoužití síly proti pokojným demonstrantům. Víte, s tím vyrukují okamžitě, pokud ti demonstranti nejsou ve Washingtonu, tam je okamžitě označí za vnitřní teroristy. A také zapojili celý propagandistický aparát na podporu protestů, včetně kubánské diaspory v Miami. Kuba tentokrát zažívá kromě standardních obtíží spojených se sankcemi USA i důsledky epidemie koronaviru, která ochromila ekonomiku ostrova Svobody obecně a zejména cestovní ruch. Omezení, stejně jako jinde, navíc způsobují protestní nálady, což celkově dává kumulativní účinek, který vedl k pouličním vozovkám představením. Duch Majdanu se jasně šíří vzduchem. Prezident Kuby již uvedl, že v uvozovkách opozice na Kubě získá moc pouze přes jeho mrtvolu a nikdo nikomu nedá revoluci Fidela. Poté na Kubě začalo zatýkání organizátorů demonstrací a ve městech začaly další masové demonstrace, tentokrát pod sloganem Jsem Fidel. Navržené tak, aby ukazovali podporu kubánské komunistické straně. Chávisté ve Venezuele jednali stejně. Protesty jsou navíc podněcovány kvůli skutečnosti, že Kuba vstupuje na trh se svou vakcínou Abdala, která má o něco vyšší účinnost než ruský Sputnik V a americký Pfizer. Kuba by tedy mohla díky hromadné výrobě této vakcíny a díky rozsáhlé síti kubánských lékařů rozmístěných v Jižní a Latinské Americe ukousnout solidní kus trhu s vakcínami, což samozřejmě farmaceutické společnosti v USA netěší. Navíc Institut Samuela Robertsona ani neskrývá, že se na Kubě pokusí o hybridní barevnou revoluci v rámci nového konceptu změny režimu v Jižní a Latinské Americe. Liberalizace, která zde na Kubě proběhla za současného prezidenta Kuby Diaze Canela, definitivně vytvořila určité příležitosti pro využívání sociálních sítí a propagace protestů prostřednictvím sociálních sítí v duchu Běloruska a Hongkongu. Předpokládá se, že pokus o provedení barevného scénáře na Kubě selže. Na druhou stranu to nevyvrací existenci objektivních ekonomických problémů na ostrově způsobených sankcemi a pandemickými omezeními. Pro Kubu bude obtížné je překonat bez vnější pomoci. Důvodem protestu je zhoršení sociálně-ekonomické situace na Kubě a nedostatek potravin a léků, oznamují zpravodajské agentury. Vážně? Nikdo ale nezmíní, že za zhoršením sociálně-ekonomické situace na Kubě a nedostatkem potravin a léků stojí Spojené státy a jejich mnohaleté sankce uvalené na Kubu. A samozřejmě pokaždé, když se někde ve světě zhorší socioekonomická situace nějakého státu, vystoupí představitel amerického ministerstva zahraničí a odříká standardní mantru o
nepřípustnosti potlačení pokojných protestů, kterou vysloví pokaždé, když někde USA zahájí státní převrat. V Mexiku bylo během posledních voleb zabito více než 100 opozičních politiků a občanských aktivistů, často na veřejnosti s příkladnou krutostí. V Kolumbii eskadry smrti a drogové kartely, vyzbrojené lépe než vojenské a policejní speciální jednotky, zabijí každého, kdo se odváží vyjádřit svou nespokojenost na veřejnosti. V Bolívii byly během pár měsíců vlády proamerické chunty zabity stovky indiánů a levicových aktivistů. Ale ve všech těchto případech nevystoupil ani Sullivan, tedy velvyslanec Spojených států amerických v Ruské federaci, ani jen Psaki, mluvčí Bílého domu, aby vyjádřili své rozhořčení. Protože v uvozovkách pokojných demonstrantů se nikdo nesmí dotýkat pouze v tom případě, pokud jsou financováni a kontrolováni americkým ministerstvem zahraničí. I když jsou ozbrojeni a házejí molotovovy koktejly na policii. Protože USA mají patent na ochranou známku v uvozovkách pokojných demonstrantů. A pokud demonstranti, jako například příznivci Trumpa, neobdrželi licenci od držitele autorských práv, okamžitě se mění na vnitřní teroristy. Ale to jsem odbočil, říká autor článku. Každému musí být jasné, že protesty na Kubě jsou spontánní a populární a skutečnost, že stránky o demonstracích na Wikipedii ve španělštině, angličtině, ruštině a ukrajinštině se objevily synchronně a ne-li před samotnými protesty, to je samozřejmě náhoda. Náhoda. Občas slyším, nerozumíš tomu, jedná se jen o to, že lidi už to nemůžou vydržet. Odpovídám dokola. Co se vlastně stalo? Po celá tisíciletí žili lidé na Kubě přibližně stejným způsobem. Nikdy to nebylo lepší a najednou jsou teď unavení? A nedostávám žádnou odpověď. Málo kdo z Kubánců věří v pohádky o tom, že Američané přijdou a jim se bude dařit. Už jen proto, že poblíž mají Haiti a Puerto Rico, kam Američané přišli, ale v uvozovkách dobro sebou nepřinesli. Stejně jako Evropané a Američané přišli na sousední Ukrajinu před 7 lety a pokud počítáte od oranžové revoluce, pak již 17 lety a také nepřinesli v uvozovkách dobro. Mimochodem, vnější dluh Puerto Rica se přibližně rovná ukrajinskému dluhu, ale populace jen 3 miliony plus. Přidružený stát, prakticky zámořský majetek Spojených států, pouze nevolí ve volbách a úplná chudoba a devastace. Američané přijdou, dají věci do pořádku, ale ta zatracená realita ničí všechny sny a iluze. A při pohledu na Kalifornii, statisíce bezdomovců a narkomany v ulicích Los Angeles a San Francisca se mnohým do hlavy vkrádá buřická myšlenka, že tam, kde jsou demokraté, je devastace. Obecně platí, že Amerika prostě naléhavě potřebuje někde úspěšný převrat po neúspěchu ve Venezuele a Bělorusku, alespoň někde. Potřebují dokázat, že Amerika je silná a děda Biden není impotentní a na něco se ještě zmůže. Protože v uvozovkách spojenci kvůli nedostatku zlatých rezerv se začínají rozutíkat. Závěrem čínští soudruzi píší, že na Kubu již poslali více než tucet letadel s humanitární pomocí. A myslím si, že i naši také pomůžou se specialisty opakování venezuelského případu. Pokud by došlo k násilné změně systému, pak je haitizace ostrova svobody nevyhnutelná. Postoj USA ke Kubě bude stejný jako k Puerto Rico. Krutá pomsta za 60 let skutečné svobody a velikosti. Tolik autor Alexander Rogers. Vážení posluchači, a to byla zároveň poslední informace z bleskových zpráv na Svobodném rádiu. Protože máme pátek, tak se s vámi loučíme i přáním,
jeho pěkného prožití. Mějte se moc fajn a těšíme se brzy naslyšenou.